Vítáme vás. Na novém losování. Můžeme začít? Jo. Prosím, máš přednost. No, ty myslíš tam to ještě jsi. A co s tím mám dělat? Jsem jich jedno. E4. To je moje. To je Nexus. D3. F1. Zase moje. C4. E3. Smrce. Máš koní v kolo? B2. Thank you.
VX nebíjel. B4. Omega. A4. Poslední zapadní. Foxy. B3. F3. Euro. F2. D2. A1. H. D4. SOS. C2. TDI. F4. Mám zaplněno. Tak F-ko tu.